kamarád jeho má hospodu. Jo, takže jako... Oni tam mají jako sídlo ta firma, že jo, co prodají lidí. Takže on to zná. Že ho zná a že bychom tam byli sami, že by ho Ale u Jana. Od Astory někde. Od Astory, ne? Říkal. No jak je slepá, jako... Pečeno němci. Mezi Astory a Angelem jsem pochopil. Nádražní ulici. No už si nechce hrát. A že je tam i venku sezení, že kdyby bylo hezky, a že můžeme chodit venku a... Když jsem nahoru. A že když je... Však máme ještě mrčovně. Teď jsme je vezli na to, víš, tam Ještě nechce pakouši. Už chtěl odpočívat. Ona je mladší přece no. Jaký bere k něm ocasem, jo. Hele, ona mu židlá ocas. Dělají ty podvěrky rádi. Fakt? Se tahají za ocas. No ale ona tahá, on jí teď ale taky. Ale na Modelky to dají rádi. Jana Lukešů mám. Jana Lukešů měla 4.4. narozeniny. Ty vole, ty už je červen, to budeme slavit stejně. A pak měla teďko někdy má 24. na sám. Kolik jsi tam, abychom nedali? Jana. Dej si 3, můžeš si dát taky 3. Má jedno přímo, ano. Co má? Narozeniny? To bude mít 47? A Hančí má narozeniny. Takže to jsou to lidi 40. No, ale tato je má až v červenci. To je na šedě kapu, ne? Právě. To máš na šedě kapu, ne? No, tam máš napsané tím, ne? Jenom Nikolůvky kapu jsme Hančí oni přáli. No a ještě někdo něco teda má. Tak na někoho... Ono přijde vlastně příští ten Hančí. No. Na nějaký bowlingový turnaj. Ještě to, až přijde naše mladá. Já jí říkám, že to myslím, že je z Horady. To je jasný. Třemka? To je jasný, jo. Ale on tam bydlí, nebo nebydlí v tom bordu? Má jeden pokoj, podle mě zaizolovaný. Takhle, Hele, ilegalitem. ilegalita. Já prý si beru dovolenou od 7. července, abych to tady začal diskutovat. Celé červili, když jsem v sobotu ráno vlez do práce a byl jsem v pyžamu jenom v trenkách a vzal jsem si báďák. A byl jsem v pantoflích, jenom nebo v těch žabkách a v báďáku, ne, politickým. Tak jsem šel a Drážková. Co pak, říkal,